Ale všem a vítám vás u své další hry World of Tanks. Dneska tady máme divácký replay od hráče Tankista Filip potřítko 20 z klanu Drkol s jeho desítkovým sovětským těžkým tankem. Samozřejmě není to nic jiného než stará dobrá IS-7. Tak si to pustíme, vidíme, že má HPčka, turbo a vylepšený nabiják, tedy bonovej, pokud jsem viděl správně, možná je to ten druhý. Každopádně můžeme si všimnout několika věcí. Za prvý 7 APček, 20 APCerek, 3 Ečka. Takže jako vidíme poměrně APCerkový setup. Další pro mě taková zajímavost je malý sady. Jak lékárna, tak opravy. Jinak je vidět, že opravdu je sedma s turbem, si to jako šine hodně rychle. Ale k tomu mám papání daný, což je takový zajímavý. Což jako, když má člověk papání, tak bych čekal, že tam už bude mít ty pomalu v velký ty sady. No a vidíme, že jako důsledek chybějící optiky, či ventilace, je dohled, dejme tomu takový 410 metrů, takže opravdu, až už se bude hrát na úplné mapě, tak tam bude dobrý. Tak tady tohle je zajímavý, jak trefil tu IS-7, ale krásných 500. Alfa je samozřejmě 490, na APčku penetrace 250, na odvážný pík na FAVO, boom, krásně do věže, není problém. Já bych možná využil intuici, pokud jí má. Replay ukazuje, že má, ale nevím, jestli to nebude spíš z mýho klienta. Tak bohužel tady se to poslalo při rychlým píku do šutráku. Tak FAVO právě cinklo TPčko. To necinklo TPčko, bylo jich TPčko, tak jich jsem opět vyjíždí bokem. 602, to je hodně velký hajdlo. APCerka mají alfu, tak je 490 pene, 303 hečka jsou na tom, co se týče 68 pene. Tak tady bych nevyskakoval tak rychle z toho sniper modu. A 600 alfa na hečkách, aby se líp trefovalo. Jinak jak dal za 602, tak to je pomalu top roll. Tak tady zase je hodně brzký vypadnutí ze sniper modu. Nevím, jestli to tady Filip dělá úmyslně, nebo ne. Nebo jestli je to zase je replayem, že to vypadá, že jsou dálí dřív, než ta střela jde ven. A opět vidíme oddálení před výstřelem a cink. Jako já bych zůstal v tom sniper modu, aby jsem si potvrdil tu ránu, co ve sniper modu je taky. Tak, vidíte, počkal si a probil. Reload 1076, k tomu stanou tartiny, takže EVčko v klidu projede. A nedostane ránu za tenhle ten hloupý cross. Tady tohle je poměrně takový ošemetný píko a takhle s tou je sedmou. Tak domířit, tentokrát to i s oddálením vyšlo a APCerkem už do boku, APčka totiž došla. A všimněte si, že momentálně si Filip nenabíjí APčko, ale hečko, protože on čekal, že tady bude to FAVO, no tak FAVO dostalo za 643 a APčkem cinkl Filipa, což jako je rozhodně výhodný trade pro Filipa. No zatím mu tady krásně najíždí, máme momentálně 3083 klanů, je dobrý den pane Mau, teda pane Pašík, jsem chtěl říct. A TPčko samozřejmě cinká do vnějšího pásu. No a vidíme, že dneska je to takový den turističný, jak by řekli Poláci. Tak tady zamířit krásně bok na stavby, další pěti kilo. Takže vyhozených 987 HPček v podání mistra jak Panzra. Tak tady FAVO pikuje, ale stihne zajet. Tak jejich TPčko ukazuje čumák, track. Ale zase tam to bylo takový dřívější vyskočení, no. Jako tady je taková nosnou akce, že nemůžu pořádně mluvit, tak TPčko opět špatně píkuje. Tohle bohužel byl krtek, který vylítl předtím, než se odmířilo. Ale co jsem chtěl říct je, že tady s tímhle setupem nevšiml jsem si, jestli tam měl nějakou možnost mít jako dual setup. Tak jako s tímhle setupem je to one trick pony, spíš takový fakt na tyhle souboje ve městech a podobně. Tak tady se snažíme mířit samozřejmě na klasický weak spot. Koukám, že si není jistý, co má dělat, tak TPčko mu, no má intuici, protože mu tam poslal hečko. Jinak je vtipný, že TPčko mu dalo za 159 hečkem a on mu dal za 138, no ten další už byl takový, co bych čekal spíš, za 38.
Nicméně, co měl udělat už dávno, je, že já když si to takhle vezmu, tak tady tohle je weak spot u TPčka. Cepka mu měl ty APCčka posílat. No, jak to teďko prošlo, i když zase to bylo takový dřívější odskočení. Jako řekl bych, že to je asi fakt spíš nějaký ten problém replay, že odskočí dřív, jo, tady vidíme, jak mu to tam poslal, no. TPčko našlo hitem vanu, což jsem překvapený, že to prošlo, Filip asi taky. Nicméně pak nějak záhadně cinklo TPčko do boku, což jako je taky bardzo tikavé. Velmi zajímavé, jak by řekli Poláci. Tak, tady zase hledáme ten úhel v sidescrapu. Bohužel cink, no. On tam má poměrně dost, ale 303 peny na APCRku úplně nestačí, no. Jako je má tady v této pozici poměrně problém. Tohle zase zajímavě prošlo, protože takhle ukazuje nějak vanu a dolní plát. A zase ono tady na přesto hraburdí se nehraje úplně nejlíp, i když jako asi by se tady dal najít nějaký haldam úhel. Tak vidíme, že upěhl už 5 minut a 40 sekund a stav je pořád 4-4. Je pravda, že Filip už má skoro 6000 damage. Ovšem, co se týče Nadingano, tak od posledního updateu, kdy měl 3600 damage, když jsme se na to koukali, tak se to nezměnilo. Tak jsem mu tam projela, ale na to neměl, protože se tady snažil přetlačit barák, tak tady jedeme středem, vidíme, že TPčko jede, tak zastavíme, doměříme, 5C9, nazdar, to má velmi povedný cross. A nic se nechtěl zmínit, že je v četě s hráčem 1 spousta 0-2, což jako, nevím, jestli můžeme vidět, tak tohle, jako jestli můžu říct nějakou chybu, kterou v tomhle replay udělal, je to, že měla tady IE7 zády, jak věží, tak zadkem. Ano, VZ-ko 55 je hodně silný tank, takže má cenu se ho snažit eliminovat, ale prvním bych vždycky doplnil tank dělo. Tak, 460 a je pravda, že četář dopíná, takže zase tak zahozným to nebylo, ale z mýho pohledu tak tady správně jít na track. Tak z mýho pohledu bych šel hned po tý, jestli abych jí dopnul. Pokud měli komunikaci, že oba ho se střelí dobře, tak tady je druhá IS7, tady hledáme pixel. Pixel nenecházíme, tak tady IS7 nám couvne. Tady se ještě s tím povedlo trefit, asi jsme poškodili motor nebo palivovku, takže jich IS7 není úplně nadšená z tohohle, tak tady se točíme, dáváme automatiku, nazdar, 550 skoro a jedeme dál. Posledních 5 nábojů a skoro je 8-4, takže už to vypadá poměrně jasně, že i kdyby Filipovi došly náboje, tak to tým potahá, TPčko dopíná IS7, 4500 padá kvůli Favu, pinguje kde Favo je, teda kde ten je. A zrovna tady by se možná ta optika hodila na ten dohled, ale očividně tady se zvolil spíš takový sprinter. Leopard dostal za 4 kila, protože to je normální rol, když máte Alfu 490, ale tak pravda je to asi vyrovnání toho rolu za 602 nebo kolik tak. Ten zemřel hodně rychle, tak a teďko se jede pro E4, možná 140 vpravo rozsvítí nějaký tank, ne, tak sám rozsvítil Artinku, tak E4, co tady máme, jedem za jízdy, au, to bolelo do těch už sluchátek, tak krásný ram za 440, dostalo se jenom 160, což jako byl mnohem lepší trade, než který tomu předcházel, tak. Tak a jako kvůli tady téhle střele jsem zvažoval, že tvůj replay nezveřejním. Když se koukneme, tak tady je nápis Aloha, na ten si víceméně mířil. Máš štěstí, že jsi to trefil vedle, jinak kdyby si trefil nápis Aloha, tak by si ve videu nebyl. To bych považoval za útok na moji osobu. Tak, TPčko dopíná, E4 a bývá 25 sekund a máme 9600 damage přesně. 3110 nacinkáno, to se nám nezměnilo. A teď už je jenom otázka, jestli stihneme dát ty dvě rány do 120 dny na Bčka a ukořistit hodně vzácnou medaili, která se jmenuje. No, jak se jmenuje? No, prostě medaile za poslední kill, že se posledním nábojem zabije poslední nepřátelský tank.
Teď jsem se koukal na Kamimito, kde to probírali, jak se jmenuje. Nicméně Leopard na to měl jiný názor a tak 121 Bčko popravil a Filip nezíská tedy ty voho, jak se jmenuje? Paskučovka je za Artiny, Lehvašovka je za zabíjení něčeho, Fadinovka. Takže Fadinovou medaili bohužel nezískal, protože tady Messie Leopard. Ty vole. Ioman si řekl, že prostě se svým Leopardy si ten kill dá. No. Samozřejmě nemohl vědět, že tady kolega Fieset mě má poslední náboj, který by mohl proměnit. Tady máme četaře. Jedničku, milion, nul a dvojku. Tady v jeho E5. No takže tohle byla... Ty bucho tamhle hoří v podzemí. Takže tohle byla dnešní bitva. Jak jste asi zaznamenali, bylo to neděle, kdy tenhle replay vyšel. No a to z toho důvodu, že neděle patří diváckým replayům, takže vyskupujem videem. A e-mailovka 12.12.zavináč.cz, kde můžete posílat vaše povedené replay, které nahrajete nejdřív na waterpiece.com, abych měl i k vašemu výkonu výsledky. Jo, a to pak pošlete na odkaz na ten, na to waterpiece pošlete mi na mail. Tak, to jsem chtěl říct. Tak, momentálně se přesuneme k tomu, jak samozřejmě vypadá okolí Plzně. Samozřejmě je to pro všechny, co bydlí mimo Plzně, ale samozřejmě taky u Plzně. Když si vezmeme, že tohle to mají být škodový závody, tak jako... No já ti nevím. Každopádně, tady tohle je na východ od mapy. A já, jak možná někteří víte, studuju v Plzni na ZČU historii, na katedře historických věd. A bydlím na koleji, která čumí, a moje okno čumí přímo na východ. Takže samozřejmě vám můžu v klidu potvrdit, že tady tyhle ty hory, tam samozřejmě nevidím z okna. Jo, to tam rozhodně není. Jako tohle to je strašná prasárna. Samozřejmě v Plzni jsou řeky, ale rozhodně bych neřekl, že žádná nedělá tohleto kolem škodovky a podobně, jo, samozřejmě. Je tady VGčko extrémně přestřelilo s okolím škodovky. Jo, jako, prostě když se na to koukneme, tak asi chápete, že tohle s Plzní má asi tak společného jako s původním Kněžním zaklínačem, ten od Netflixu, jo. Čili absolutní hovno, nějaký továrny, OK, ale jako škodové továrny jsou i poměrně u centra, když vezmu, že víceméně centrální autobusový nádraží jede ze stávky od sadu 35, který jsou sedí hned centrem, který jsou vlastně centrem. Jo, jako tady nám úplně Plzeň chybí, takže pokud bych měl dát hodnocení map designu téhle mapě, jo, jako map designu, nemyslím, jako jak se na něm dá hrát, jo, jak je udělaný, ale to okolí, tak je to minus 1010, jo. Takže to asi tak trošku, aby jsme viděli, jak zprasili tady jedno město, ne, že bych jako varák měl Plzeň úplně rád, ale přeci jenom tohle to byl solidní přestřel. Takže jo, takže tohle byl tady výkon Filipa, který nastřílel 10 000 damage a je na čase se jít podívat na výsledky, to znamená, že si musím otevřít www.triplace.com, aby jsme se na to mohli podívat, takže tududun a ještě vám přepnout samozřejmě scénu, to by vás asi mohlo potěšit taky. Tak, krásně tady vidíte ještě tu lištu tady přechodno. Ne úplně ideálně odhřízlý. Takže, co tady máme? Filip dostal emečko, což se předpokládá. Spojence za to, že prostě rozhitoval hodně spojenců, minimálně 6 a jeho teammatei mě pak zničili, což jako se dá předpokládat při takový damage a když se nedosáhlo žádných killů. No a nepřekvapivě velká ráže, protože žádnýho spojence netrefil. Když se na to koukneme podrobněji, tak krásných 10 163, moc gratuluju, sám jsem tuhletu nádhernou částku 10 000 damage v bitvě překonal pouze jednou. S Chieftainem určitě to není, nebude pro vás problém najít ten replay u mě na kanálu. Druhý na damage, k
krásný 3300. A pade brko. 2400 dokázal najít ještě někde hráč v objektu, 430 tučku, 2-3 v 60 TPčku, spolučetář těsně po 2000. A jako je poměrně překvapivý, že až semka k E4 jsou hráči snad 1000 damage. Člověk by čekal, že když někdo nastřílí 10 000, takže to bude mnohem strmější pád dolů. No. Je pravda, že dvě nuly tomu taky pomohly. Co se týče nepřátelského týmu, tak nepřátelský tým určitě nepoděkoval tady 4500, co tam vyváděl kraviny. J7, která se nechala farmit. A samozřejmě Fábo, který přežil poměrně dlouho a neudělalo nic. Od nich se snažil Leopard se 121 a TPčkem. A to bylo asi tak všechno. Takže tady na této bitvě je zajímavý to, že se nerozpadl ten nepřátelský tým během 3 minut, ale Filipovou týmu trvalo 8¾ minut, než ho dokázal zničit kompletně. Co se týče palby, tak 29 výstřelů, 27 zásahů, 19 průbojů, dvakrát hečkem, dohromady nějaký 2 kila. Co bych vytknul je to, že prostě nenabil hečka na 4500, ale pak je nabíjel na 60 TPčko. Jenom jednu ránu dal na 400 metrů do toho Leoparda. 9 zásahů obdrženo, 2 prošly, 6 bounclo, 4 dostal hečkem, otárt je na takový, TPčka. 3110 na cinkánu, jak se to ukazovalo, 10 nepřátel poškodil, což je velmi, velmi úctyhodné číslo. 26 kiláků najel, což je taky velmi zajímavý, vzhledem k tomu, že víceméně stál na jednom místě. No a i když neměl prémiák, tak vidíme, že všechny ty bonusy a takový, co byly teď volná nocích, mu vydělali krásných 250 tisíc hrubýho. Bohužel ty goldy něco stojí, stejně tak jako to papání velký, doporučuji, abych nakupoval dopředu ve slevách, na konci měsíce má být jedna, tak se to prodraží a 140 tisíc nestrhnou na údržbě, takže se vydělá pořád moc pěkných 103 tisíc. Samozřejmě můžeme veselě ignorovat to, že s premium účtem by dostal mini čistýho i hrubýho i čistýho, jo, samozřejmě to už je zase trošku problém, týká VGčka. No a krásných 6700, buď do polního vylepšení nebo do posádky. Takže moc pěkný XPky, tak se koukneme zpátky takhle do replay. Já vám moc děkuji za sledování, Filipovi za to, že replay poslal. Pokud chcete být jako on, jak jsem říkal, v popisku pod videem e-mailovka 1212@zaminastitam.cz, kam posílejte odkazy na votreplays.com, kam nahrajete vaše povedené replaye. A mě když se budou líbit, tak je zveřejním. Tady u toho replay jsem si byl téměř jistý, že ho zveřejním rovnou, protože 10 000 ISMů je přece jenom něco, co očividně bude mít pozornost. Takže jo, takže pokud se video líbilo, palec nahoru, komentář, odběr, budu rád i za sdílení videa. V popisku videa kromě té e-mailovky najdete Discord, Facebook, budu rád, když se připojíte. Discord a Facebook, tak. No a to bude asi pro dnešek všechno. Ještě jenom děkuju za zaslání, Filipovi za zaslání replay a u dalšího videa zase někdy. Aloha.